O, no hele, jako, kam tě vůbec vezu? No, jako, já vlastně ani nevím. To je divný. Já potřebuji na té pastřice. A proč? No, já potřebuji prášky. To nemůžeš si vzít. A třeba, jo, vlastně už vím, co chci. Já bych chtěl ty nohy. Taky nohy. Nohy. No, tak pojď. Dobrý den. A tady nikdo není. Může vědět, s kým mluvíš, tady nikdo není. No, no, jako, nevím. No, tak pojď. Tak, teď počkej. Tak jo. No, tak můžeš jít. Jo, tak já už jdu. OK. Všechno je divný. Dobrý den, pane. No, dobrý den. Vy jste tady vlastně na tu operaci, co? Jo. Tak jdeme. No, tak jo. Tak jo, no. Hned jsem u vás, pane. No, už to. Tak, jdeme. Takže už saďte se a jdeme na tu. Teď to bude trošičku štípat, ale už to bude. Tak. A už to asi je. Ty kráso, já chodím. Nevím, na to já chodím. No, tak na shledanou. No, tak co? Ty chodíš. Já to vím, já chodím. Ty vypadáš ohromně líp. Ohromně. Jo, tak, můžeš jít domů. Taky, že jedu, čau. La. Foko, jsem se trochu zadusil. La. Jedem domů. Jdeme domů. Jedeme náš. Na. Tak jdem se podívat do televizi. Co tam je novýho? Tady televize Brookhaven. Dobrý den. Dnes jsme zjistili tragédii. Pán nějaký šašek dneska dostal nohy a spadl z 3 kilometrů. Podrobnosti zjistíte na televize brookhaven.cz. To si děláš srandu. Jdem se na to podívat. To. Pán spadl za 4 kilometrů
A zlomil si zas obě nohy. To je náhoda. Ty fogo, musím jet za ním. No, budu muset jít za ním. Asi do nemocnice. To nejde odemknout. A to je odemknutý. Tak jdem. Au, naboural jsem. La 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 la. Jako měl bych trochu rychle, co? Čau? To není možný. Já jsem zrovna teď měl nohy a zase nemám, to není fér. To si děláš srandu!